Martin, bys měl porovnávat letošní zelňák s loňským, je to stejný nebo je to lepší, jaký to je? Ohledně diváků mi to přijde takový podobný, akorát počasí je velký rozdíl. Loni byla zima, jsme měli zimní bundy, pršelo a dneska krásný počasí, teplo a lidi můžou víc pít. No. Užíváte si to víc vy, i díky tomu počasí? To určitě, no, to hraje velkou roli, to počasí. Jaký máš plány na léto, jestli se můžu zeptat, protože ty jsi loni jel na mistrovství světa jako divák, půjdeš opět podpořit do Kodaně spoluhráči z Komety. A kdyby tam jel Zohy nebo Krejča, tak určitě bychom se tam vydali za nima, protože to jsou velcí kamarádi moji a i přítelkyně, se známe s nima, máme je rádi, ale jinak z Zohy doufám, že i zůstane, máme nějaký plány v rybaření, závody v rybaření se Zohym a svatbu mám, žením se a pomalá příprava na další sezonu, no, začne. To bylo docela perné léto, když to takhle všechno vyjmenoval. No, ještě toho jsem nevyjmenoval dost, takže je toho dost, ještě Krejča se bere a je toho moc. A ty oslavy, budeš kvůli tomu jak krotit oslavy, když máš toho tolik, nebo ještě pokračujete tak dneska? Tak oslavy, to už to největší mám za sebou, dneska je to takový to poslední, co si dáme ještě hodně a pondělí máme se sponzorama něco ještě a to už bude taky volnější a pak už každý po vlastní ose. No. Jsi rád, že jsi do toho finále nakonec chtěl zasáhnout, jak jsem v finále nehrál, tak je to o to sladší? No, jsem strašně rád, no, i když přes tu zlomenou ruku nebylo to úplně ideální, ale jsem rád, dal jsem i gól, to mě úplně dojalo, to bylo krásný, zvládli jsme to a super, paráda úplně.